hasiče a hasičky. Z pověření výboru zahajuji dnešní výroční valnou hromadu SDH Kolešov. Tam nemůžou účastnit. Uskutečnilo 265 finančních transakcí. Z toho bylo 82 příjmových a 183 výdajových transakcí. Počáteční stav k 1.1.2015 činil v hotovosti 12 084 korun. A aktuální koneční stav 31.12.2015 činí v hotovosti 10 580 korun. Tý práce s tou mládeží z vaší strany, kroužky neboli
pomoc při budování a přestavbě bývalé ubytovny a výzkumného centra. Na funkci velitele SDA Kolešov, pana Miloše Kettnera. Nechám hlasovat. Kdo je pro? Činnost dětma je jedinečná.